Něco vám řeknu. Začít s rekonstrukcí v této době, kdy ceny materiálu jsou nejvíc, co kdy byly, je horor. Najít kvalitního řemeslníka, který bude mít čas, bude problém. Oslovit firmy, které nasmlouvají zakázky půl roku, rok dopředu, tam taky neuspějete. Mám pro vás řešení. Pokud jste aspoň trošku šikovní, pojďte si to udělat sami. Za dobrýho vedení to určitě zvládnete. A nejenom, že ušetříte spoustu peněz, ale budete mít obrovskou radost, že jste to zvládli sami. Vašek Adamec, dobrý den. Ivan Zák, dobrý den. Tak to je ono, jo? Ano. Ten baráček, celý. Rád bych celý, ale celý to nebude. Pojďte, já vám to ukážu. Vítek, děkuju. Ahoj, jmenuji se Ivan a vítám vás u mě v domě. Do tohoto pořadu jsem se přihlásil z důvodu rekonstrukce tohoto domu. Chtěl jsem požádat machra Vaška, aby mě naučil nějaké řemeslné práce. Tento dům jsem zdědil po babičce a dědovi. V dnešní době jsem si řekl, že mám dostatečně času na to, abych mohl dům rekonstruovat. Tak jsem začal schánět nějaké firmy. Bohužel to žádná firma nechtěla vzít, už jenom kvůli financím a taky kvůli času. Řemeslníků je málo, tak jsem si říkal, že si to začnu postupně rekonstruovat sám. Na základě toho jsem se přihlásil do tohoto pořadu, kde mi s tím pomůže machr Vašek. Mám dneska v plánu po ránu dojít pro metr do krámu, svěřit si dílku a výšku, nezapomenout na šířku, pak jít řezat a šroubovat, rozbíjet, stavět, montovat, udělat díru do trámu, tak to mám v plánu po ránu. Ježíš, kam mě to vedete? Tohle to byla kdysi dávno dílna, kdy jsme ještě s dědou dělali motorky. Někdy se to rekonstruovat určitě bude, ale nevím kdy. Teď ne. Dneska určitě ne. No, tady to je teda velký peklo. Doufám, že pro mě máte něco jiného, lepšího. V tomto domě jsem vesměs strávil i část svého mládí, kde jsem za dědou jezdil mu pomáhat opravovat motorky veterány. Naučil jsem se tady spousty věcí, dovedností, se týká nějaký techniky. Jsem vlastně za to byl vděčný, že mě aspoň třeba naučil po té technické stránce takovéto věci. Tady už to je lepší. Takže tyhle ty místnosti, tady koukám, že jsou ještě teda asi dvě, jo? Vzadu je ložnice, uprostřed je obývák a v této části byla kuchyň. Takže představu máte jako nějaký stěny, prostě teda určitě seškrabat, udělat nový nějaký štuky. Podlaha ta by byla jaká? Určitě plovoucí podlahu, pod tím je beton. Byla tady nějaká původní stará plovoucí podlaha, která se teď strhla. Topení tady budete řešit? Krbové kamna. Ano. Tady jsou tady taky starý, už teda nefunkční, dal by se nový, aby jsme potřebovali ještě rozvíc elektriku tady napřímo topit. Tady bude kuchyňská linka v této části, tady ty dlažičky, to se ponechá, nebo jsme mohli rovnou. Ne, sudejte. Jo? Nějakou elektriku teda i sem do té kuchyně, jo? Protože koukám, že tady tam je jediná zásuvka. No jasně. Takže bychom určitě tady mohli udělat ještě nějakou další zásuvku pro nějaký ty kuchyňské spotřebiče. Máte dost práce, jste odvážný. Ivan má k tomuhle baráčku hezký citový vztah, vyrůstal tady, takže ho nechce nechat, aby mu spadnul na hlavu. Chce to nějak zachovat, nějaký tři místnosti dole, postupně si to chce rekonstruovat. Určitě bych chtěl tu rekonstrukci udělat ne tak rozsáhlou, chtěl bych ji udělat tak, aby to bylo obyvatelný tento dům, mohl tady trávit čas s rodinou. Na stěnách bych chtěl použít vlastně takový falešně benátský štuk. Za kuchyňskou linku bych chtěl využít dřevních obkladů místo klasických kachliček. Vím, že to na údržbu není zase až tak dobrý, ale zase co se týká příjemnosti materiálu a designu, si myslím, že to bude zajímavý. Samozřejmě baráček má dobrou střechu, takže chátrat nebude, bude tam topit, ale čeká ho teda určitě jako hodně práce. Tak Ivane, přivezl vám překvapení. Udělal jsem nějaký ty návrhy. Jak teda jsme se domluvili, jak byste si to vypřál, kamna by zůstavili na stejném místě, jak byli, akorát tady už mám teda řešenou podlahu. Vaše představa byla nějaká, že byste to chtěl do nějaký ty světlý břízy, nějaký ten teplý obklad za kuchyňskou linku. Tady mám i další místnosti, tady právě s vámi teda chci ještě, abyste viděl. Napadlo mě, jestli nějakou stěnu nechcete zase mít krásně hladko, jo? Že by to jako vystouplo, že by to bylo takový kontrast, že bychom udělali třeba L-ko, ten benátský štuk a jedna stěna by byla hladká. To je na zvážení na vás, jen abyste jako věděl trošičku, jak by to mohlo vypadat, abyste si to dovedli představit. Jsem říkal, abych přišel s nějakým překvapením, napadlo mě, že bychom ty kamna nedávali do kuchyně, dali by se do té druhé místnosti, do té prostřední, jo? Tady by se to prostě dobouralo a měl byste prakticky jakoby trošku spojenou kuchyň s tím obejvákem.
To je taková druhá varianta, co mě tady napadlo, že by tady šlo dispozičně trošku změnit. Ale samozřejmě jsou tam náklady s tím komínem, bylo by to samozřejmě o něco asi dražší. No. Ten druhý vizuál vypadá taky velice dobře, ale já bych se spíš přikláněl stále k té variantě číslo 1. To bude to nejjednodušší a nejrychlejší a dobře. Vlastně i finančně méně náročnější. Mm-hmm. Teď, když mluvíte o těch financích, přemýšlel jste o tom, když byste to teda zadal nějakým řemeslníkům nebo firmě, nakolik by vás ta rekonstrukce, co jsme se dohodli, mohla vyjít? Tak moje předběžné výpočty, které jsem se nechal nedávno zpracovat, vycházely řádově okolo nějakých 100 000 korun i s materiálem. Takže práce plus materiál a DPH. Já jsem teda počítal můj rozpočet, co jsem jako bral jako firma. Vidím na nějakých 146 000. Ale teďka záleží na vás, teda, co vy jste schopni si udělat sám a vlastně kolik teda jste schopni ušetřit. Tak se na to plácem. Dobře. A do montérek. Kde jste to našel? S tím nebudeme dělat, prosím. Na půdě. No, to je z muzea. To si schovejte, umejte, dejte to na poličku. Začneme škrabat. Asi víte, co vás čeká. Všechny místnosti musíte oškrabat. Všechnu malbu. Když nebude držet někde i štuk stávající, tak to zjít s tím. Určitě to musíte namočit pořádně. Já teda tady mám váleček, ale koukal jsem, že tady máte tenhle přístroj na stromky. Opravdu to vzít ani dvakrát, ať to prostě opravdu úplně se nacucá ta stěna. Sice to tady už nějaká vlhkost je. Ale to se nedá nic dělat, na sucho to prostě neuděláte. Když to máte fakt pěkně projetý, tak nejlépe koukejte. Takhle vám to krásně vám to jde. Můžete jakkoliv, můžete i takhle, ale prostě opravdu všechny místnosti budete muset takhle vzít. Dostat se opravdu na tu stávající maltu. Když někde zarejpnete něco, tak se to prostě bude stejně stěrkovat, nedá se nic dělat. Jak tam ten filt necháte, pak se to celý odklípne a nebude to držet, jo? No, takhle. To je mokrý. Vemte to pořádně do hloubky. Tak. Super. Takhle byste se měl nějak dostat na tohleto. Pak vidíte, že to bude celkem i hladký. Super, já vám ukážu ještě něco. Takže tohle škrabání je jasný. Ještě elektriku. Domluvili jsme se teda, že vlastně elektrika nová, tady funkční, bude zůstávat. Nová potáhneme k těm topením. Vlastně budou tady přímo to programa, takže tady určitě vysekat šlic a počítejte, že tady budou takový 4 kabely, protože půjdeme solo ke každému přímo topu. Tady máte taky muzejní kousek, to bychom mohli dát k tomu. To všechno můžete opravdu do muzea prodat. Tu jsem prakticky ještě neviděl. To se určitě přijde taky pryč a přijdeme sem novým kabelem. Budeme tamhle odsáď, tam bude tam svůj jističe. Jen abyste tady nekličkoval, je lepší si udělat jako nemusí to být úplně ve váze, ale je lepší opravdu. Jo, nesekat nějak, prostě si udělat takhle čáru, dojet si vlastně až do toho rohu. Tam víme, že se provrtáme, už budeme v jističích. Ze zbíječku jste dělal někdy? Tak párkrát už asi jo, ale nebylo to nic velkého. Já vám teda počím brejle a jenom vám ukážu, zbytečně nedělejte velký kapsy. Zase tady víme, že půjdu nějaký dva kabely plus nějaký k tomu sporáku, nic víc tady nebude. Vzal bych to pod nějakým úhlem, jak tam jedete takhle, tak se ho zaboříte, takže půjdu takhle, půjdu ze spoda. Takovéhle šlícek, aby jsme tam dali ty 3 kabely, jo, to je opravdu nějakých 5 cm, jsme v hloubce. Krásně, zkuste to. Dám brýle. Dobrý, paráda. Vidíte mnohem méně práce, to vám půjde. Bude to škrábání ho do aleluja. To sekání ani mi tolik nevadí, to za mě udělá zbíječka, ale to ruční škrábání to bude asi hodně komplikovaný, jak časově, tak i fyzicky. Když máte tu zbíječku, ještě se dáme do tohohle. Takže tohle vám je jasný, nejsem na vás moc rychle. Ne, pořád? Jo? Stíhám to. Obklady. Dohodli jsme se, že tady nebudou. Podle mě teda vůbec držet taky nebudou. Já myslím, že ji zachováte. Kdybyste je chtěl někam použít, tak si myslím, že to půjde, jo? Protože tady to je nalepený už na ten stávající štuk. Takže koukejte, tady máte krásnou malbu. Možná ji použijete pak někam. Jo, to vám dám. Tak dělejte. Pardon, já jsem se tady byl projít a hledal jsem ty motorky, jak jste říkal, a našel jsem teda jen tuhle. Jo? Tak bohužel. Jelikož to bylo nějaké rodinné dědictví, tak motorky se rozutekly do světa. Mohl bych vám ukázat jedině svoji motorku nějakou, kterou jsem postavil. Úplně novou jsem si postavil, takovou jakoby repliku staré motorky. Takhle úplně, no, to bych chtěl vidět. Můžete přijet za mnou do Nymburka. Tak to bych se rád domluvil, jestli to je možný. Určitě.
Ivan je sympaťák, je zapálený do té práce, vidět, že to chce dát dohromady, prostě ten baráček, to vysekávání a ty bourací práce a to určitě zvládne. Vašek na mě působil, že ví, co dělá, rozumí tomu, je v pohodě, doufám, že mi naučí spoustu nových věcí. Pozvání na to, že si postavil motorku, jsem na to strašně zvědavej, takže to jako beru, to přijímám a určitě se těším. Tady je jeho další království a hrozně vám teda chci ukázat, jak je Ivan šikovnej, co si dokázal udělat ze starého nový. Neuvěřitelný. Pojďte se podívat, to za to stojí. Má neuvěřitelnou fištrona, jo? Jako neuvěřitelný cit pro věci. Nic nevyhodí a všechno nějak zužitkuje. Mě teda tady hrozně zaujala tahle zeď, to vypadá plně úžasně. Tyhle prkna, ty byly na půdě, na tom stály prý ty jeho motorky. Taky nevyhodil. On to natřel. Vlastně je nechal, jak jsou, nevadí mu nějaká prasklina, nic. Tady dveře renovoval. To jsou taky stávající dveře, který vlastně asi opálil. A je to úžasný. Takže já se jdu podívat dál, jestli ho někde najdu. Ivane, tak jsem vás našel. To je ten přístroj, nebo stroj? Je, no. Tohle jste dělal sám, jo? No, z 90%. No a na tomhle myslíte, že bych jako se mohl projet, jo? No nevím, jestli zrovna dneska nějak mi nejde se řídit karburátor a se budu muset vyndat a vyčistit, že se na tom nejezdí jen tak často. To je nádher. Já si to vůbec nebudu představit, jak tohle někdo může jako sestrojit, no. No to je úžasný. Já teda nevím, jestli mám radost nebo mám strach, ale je to nádherný. Já koukám. Já nevím, jestli vás vůbec něco já budu moc učit a spíš bych se možná měl učit já od vás. No a vy tady, co tady vy teda jako děláte? Tak dělají se tady různý oslavy, akce. Já nevím, na co mám dřív koukat, jo, prostě, co vy máte za nápady, teda úžasný. Protože... Člověk něco vidí fotku, řekne si, to je super, finančně asi sehnat nový se to nedá, a tak tady, se to člověk postaví, no. Tady, prosím vás, myslíte, že byste mi to mohl ukázat všechno? Těch specialit je tady víc, například třeba půda, to by vás mohla zajímat. No tak to bych rád. A nevím, co teda k tomu dodat. Zase vás nechci nějak zdržovat, máte práce dost a musíme rekonstruovat, tohle by mě zajímalo, no, tohle bych bral. Tak, hurá do práce. Motorku jsme teda bohužel nedokázali zprovoznit, ale Ivan mi slíbil, že to dotáhne a že tu jízdu určitě si vyzkouším. No a taky mi řekl, že tady má teda ještě další zázračné věci v tom objektu, takže mě by zajímala ta půda, půjdeme se podívat na další věci. To je teda opravdu půda. Tohle jsem nikdy neviděl. Co to vlastně jako teda je? Teď se vlastně nacházíme nad tím sálem, nad tím stropem. Tyhle ty krovy vlastně vynášejí váhu toho sálu. Takže tohle je vlastně vypružený. Přesně, má to být funkci jakoby per. Tak to jsem neviděl ještě. 120 let a stále funkční. Chápu, ale úžasný. Jednoduchý, úžasný systém. Já jsem člověk, který jde do všeho po hlavě, dělám hodně věcí, co mě baví, vesměs žiju takovým stylem života, který se možná někomu nebude zamlouvat. Jsem člověk, který chce vyzkoušet všechno, co jde. A jsou věci, u kterých vydržím, a jsou věci, u kterých nevydržím, musí mě bavit. Když to člověka nebaví, tak to nedělá pořádně. Já myslím, že mi děláte na té motorce a vy tady zametáte. No, koupili jsem po elektrikáři, až to tady dodělám celý, tak bude motorka, no. Uděláte mi, já se na ní chci svíst. Jasně. Makáte elektrikář, ten nám zase udělal díry, no. No, něco jsem z toho vyzbíjel já. Zbytek si ho naši doladil s biječkou, tak jak potřeboval kvůli krabičkám, no. Ještě se kouknu na ty podlahy, koukám, že jste strhnul ten Mirolen. To jsem se chtěl pobavit, to vypadá docela špatně, je to takový nějaký celý rozdrolený, nevím, jestli to bude takhle dobrý. Takhle, jako pevnostně, ty podlahy vypadají dobře, jo, jako že by byly popraskaný betony, jako vyloženě, to jsem viděl horší. Tady je problém, že ten beton někdo natřel někdy a tím pádem vlastně ta podlaha nemá jak dýchat, ze spoda do ní jde vlhko samozřejmě, protože ta izolace 100% nebudou, no a pak se vám začne odlupovat tady ten vršek, jo. Tohle mně přijde, že to je opravdu jenom kosmetická taková vada, je to tou barvou, ona to uzavře, ta vlhkost nemá kam jít, takže se vám odloupne tenhle vršek. Oškrabal bych to opravdu, co opravdu se drolí, protože ten beton pod tím je dobrý a vedl bych to nevelačkou. Je to určitě nejrychlejší a nejlevnější, jo. Co fakt půjde, co fakt vám půjde takhle, tak oškrabejte, smeteme to, vyluxuje se to, spenetruje a ta nevelačka nám udělá krásný povrch. Co se týče podlah, tady jsou pevnostně ve výborném stavu, podle mě. Ten beton není vůbec popraskený, není nikde přizvedlej. Když se to oškrabe, vysaje pořádně a spenetruje, tak se na to prostě ta nevelačka chytne. Víme, že na to přijde krytina, prostě nějaká plovoucí podlaha, takže tam bude tlak jenom ze zhora, takže určitě to bude dostačující. Ivan tam ještě zmiňoval, že by třeba volil ty nějaký OSB desky. Na tohle by určitě nebyly vhodný. Jako jedna věc jsou finance, druhá věc pracnost, jako nařezat to přesně úplně. A další věc je, že když potom pak budete chodit, tak vám bude klapat podlaha, protože ta OSB deska prostě k tomu betonu nepřilne. Takže podlahy víte, zkusíme teda, koukám, že jste namíchal tu maltu.
zkusíme teda nahazovat, nebo zahazovat ty šlici. Protože podlahy budeme dělat úplně nakonec, nebo respektive vy, jo. Vy potřebujete stěny, máte rozvody, udělají se stěny. Já bych udělal i malby, udělal bych nivelaci, ať si pak nezašpiníte prostě tu podlahu. Určitě to procákat, protože tohle vám hrozně bude rychle pít a malta vám bude padat. Namočit si to pořádně. Teďka, koukejte, vemete, neházet napřímo. Já když to tam hodím, tak se mi to rozprskne do stran. Já tam takhle dám a roztáhnu to. A vidíte, teď jsem krásně, se mi to takhle přilepí. Tohle už vidíte, to můžete si rovnou, přihodíte sem. Zkuste si to. No, vidíte, vy se učíte rychle. Krásný. Kolik třeba takhle si mám nabrát? No, no. No, tak to jste házel už někdy, ale. To je ten grif, ne? Jste mě naučil ty. To je, já když učím orla lítat. Co se týká zadělávání šliců po elektrikáři, tou maltou, nahazování, když člověk jako pochopí, jak to má sloužit si udělat, tak je to velice jednoduchý a snadný a zvládne to vesměs asi úplně každý. Takže to nahazování pro mě bylo vesměs otázka pár minut a už jsem to uměl. Tak paráda. Tohle si doházíte, to zvládnete bez problému. Máte oškrabáno stěny, tak bych udělal ty stěrky. Tam aspoň teda mi ukážete nějakou vaši představu. Vy to nechcete úplně dohladka, takže to natáhnem a uvidíte, co se vám bude líbit, jestli to chcete jakoby ten benátský štuk, nebo jestli dohladka, to pak asi na vás. Podle těch vizuálů bylo něco hladký, něco ten benátský štuk, jakoby no. Víte, o co jde? Když byste to dělal do hladka, on tam se ukážu. Když byste to dělal do hladka, tak si s tím trošičku víc vyhrát, protože pak na tom necháte ruce, jo? Takže když to budete dělat nepravidelně, pak to budete brousit. Takže když budete dělat nějakou stěnu do hladka, tak opravdu si ji jako ulízněte. Pokud to bude jakoby ta imitace toho benátského štuku a budete chtět jako tu nerovnost, tak je to prakticky jedno. Vy jste říkala, že máte syna 7letýho nějak. Ano, ano. Takže to můžete tohle dát, to zvládne i on, jo. Ten benátský štuk vlastně dělá tu nepravidelnost, jo. Takže vy vlastně jakýmkoliv směrem to tam plácáte, takhle bych to jako nějak viděl. Takže s tím se nemusíte nějak matlat. No, napřed si to již tak zbavte se toho materiálu, napřed si to jako nahrubo natáhněte, protože zase, když to uděláte jako jen tak nepatrně, tak to zase může potom působit jako, že to je odfláknutý. A fakt bych to jako přiznal, protože jakmile to uděláte jen malinko, tak to bude vypadat jako zase, že jste to jako nedobrousil a že to měla být hladká zeď. A mohl by vás, já bych to klidně takhle nechal. Záleží na vás. Vypadá to dobře. Nechal bych to prostě, ať to je fakt přiznaný, že to je nepravidelný. No, vidíte, dojďte pro syna, bude ho to bavit tohleto a myslím, že vám to vytvoří úplně výborně. To tak mu nechám spodek, může dělat spodek. Paráda, takhle bych to fakt nechal, je to přiznaný a bude to fakt potom ve finále hezký. Jdu připravit ten strop, budeme potom ještě vám ukážu a vy tohle můžete jet. Pro ten benátský štuk jsem se rozhodl z toho důvodu, že jsem to viděl kolikrát v nějakých pořadech. Hodně lidí to vlastně volí tuhle volbu levnějších materiálů a dá se to vlastně člověku dělat sám, nemusí na to být specializovaná firma. Pak jsme řešili vlastně ty návrhy, co mi předkládal nějaký ty designový a tam jsme řekli, že je možnost některé stěny udělat hladký, některé stěny jsme se rozhodli udělat jakoby tím hrubým benátským štukem. Ivane, prosím vás, tady jsme se teda domluvili, že uděláme ten strop. Ano. V těch dvou místnostech je pěkný, relativně, takže jsme se rozhodli, že tenhle strop vlastně poupravíme, protože tady opravdu je tady spoustu tehle prasklinek, toho se všeho zbavíme, tady by to vypadalo opravdu ošklivě. Kdybychom to natáhli jenom zase tou stěrkou, tak by to vypadalo hezky, ale asi třeba jenom měsíc, jo? Možná týden, nevím, protože ty všechny prasklinky se propíšou. Proto my to natáhneme do lepidla, dáme tam tady tu perlinku. Znova to přetáhneme a až to uschne, tak to znova už můžete takhle vystěrkovat. Já vám tady kousek ukážu. Lepidlo jsem udělal trochu hustší, aby vám to nepadalo. Pozor, na vůči, na oblečení. Prostě je to nad hlavou, je to složitější, než když děláte zeď. Když tam bude víc lepidla, nevadí. Zamáčím tam perlinku, pak se to stejně ještě natahovákem srovná. Dejte si tam víc materiálu, protože jinak to budete už zase hladit. Super, super. A znova to svěťte. Teď už vám nic nespadne. Super. Dobrý, parádi. Já jdu dělat tady z druhé strany, jo? Ať to máme co nejdřív. Bude lepší, když na tohle bude s vámi nějaký pomocník, abyste opravdu stíhali.
Zatímco se týká celkové rekonstrukce, tak nejtěžší bylo natahovat ten strop. Nicméně se to udělat musí. Chápu ty řemeslníky, že se za to účtují vyšší částky za takovéhle práce, ale tím, že si to udělám sám, tak samozřejmě ušetřím a Vašek mi s tím pomůže. Je to vlastně stejný, jako když taháte stěnu a zpevníte ji, tak to samé je na stropě, akorát, že to děláte nad hlavou, děláte to ve výšce, to lepidlo vám padá z toho natahováku, takže je to určitě složitější. Ivan se k tomu postavil podle mě parádně, takže věřím, že to dokáže udělat. Nebudete začínat úplně v rohu, ta nivelace si tam dojede sama, jo? Začnete jede tady a furt jedu a ona se začne sama. Já udělám větší kopeček, teď mu tohle a pomůžu tomu, jenom kapičku tomu pomůžu, abych to dojel, protože tady nám ta podlaha se trošku zvedá, jo? Kdybych to chtěl samozřejmě vylivat úplně, jak bych to musel udělat třeba na dvakrát. A vidíte, jak ta hmota sama furt ona si postupuje, ona se tam dojede, nebojte, ještě. Dobrý, odstupte. Tady můžete ještě dát, ať dojedeme tenhle kus. Tak, super. To je nádhera. Je to opravdu fofr, rychle namíchat, ten pigment, aby si nesednul na dno kýble, takže rychle vylivat. Cestičku si to najde samotná nivelačka, takže si není tolik práce. Otázka pár minut a místnost byla hotová, takže jsem velice spokojený. Tak co, je to? Je to. Dobrý. Jste borec. Musí to být prostě taková řídká kaše. A když to vylijete pak na tu podlahu, tak ono to samo pořád pokračuje pomalinku. Potom pozor na to, že nemůžete opravdu čekat. Vy rozmícháte ten kýbl a je potřeba, já nevím, do minuty to vylejvat, jinak se to usadí na dnu a pak ten konec toho kýble, ta čtvrtka spodní, už bude hustá kaše a už to zase nebude fungovat, protože to bude moc hustý. Máme hodně práce, tak jsem si vzal pomocníka, mého syna Christiana, a ten mi pomůže dělat dneska spousty věcí. Tak začneme, jo? Jdeme na to? Uh-huh. Dobře. Super, takže metr si připravím, jestli ho tam. A hned se do toho pustíme, jo? Jo. OK. Ivan Větrá, podívám se, asi maluje. Tady je jednou vymalováno, docela dobrý. Tady dělal ten strop a ten se mi teda líbí. Tak se jdu podívat, jestli teda maká. Když Větrá, tak mu je asi teplo. Jde. Tak dobrý, tohle se mi teda moc líbí. To jste si vyhrál s tím pěkně. Tohle se mi hodně líbí, jo? Tohle je fakt jako ta imitace toho benátského štuku. Jak už to budete trošičku dohlazovat, už to vypadá, jako když to je nedodělaný. Tady to je super, tady to se mi líbí. Já vám teda pomůžu s tou podlahou. Dobře. Podlaha je vylitá, je rovná, je vyschlá. Pozor na to, musí být opravdu vyschlá. Začneme, ale na každé straně nechat minimálně 0,5 cm. Protože opravdu se to roztahuje. Už se stalo opravdu, že jsme položili, kluci to udělali úplně na knop a po zimě tam byla v prostředku takováhle boule, protože se to převozdí, nemá to kam utíct a udělá to a je to celý na vyhození. Dáme teda první. Tady zase u téhle zdi teda já nechám nějaký ten 0,5 cm. Tady jsem přivez vám takovouhle, já nevím, jestli řezačku tomu říct, je to nejjednodušší, není to nic ostrýho. Takže vemte si tohle tu páku, tady si to takhle jako naštípněte. Super, paráda. Takhle jednoduchý to je. A teď to sem takhle sesadíme. Pozor na tyhle růžky, aby úplně seděly, jinak vám tam ty další pak nepůjdu. Tak. Sesadíte, jo? A je spojena. A teďka vememe ty klínky. V dnešní době položit si takhle jednoduchou plovoucí podlahu dovede zvládnout vlastně skoro úplně každý. Jak budete mít dořez kratší než 20 cm, už ho tam nedávejte. Ten spoj bude strašně krátký a ten kousek se nám vylomí. Určitě nezačínat úplně, nedělat to na milimetr, nezačínat úplně u zdi. Veme si to vlhkost z každé místnosti, všude nějaká vlhkost. Nabobtná to a roztahuje se to. Nechte tam opravdu minimálně ten centimetr na každé straně. Lišta vám to pak všechno překreje. Už to máte? Aha. No ty vogo, dobrý ale. Já jsem nevěděl, za jak dlouho se vrátíte, tak jsem prostě dělal. No to jste dělal rychle. A jdete obkládat. Dobrý, a odkud teda začínáte? Jak to máte vymyšlený? Začal bych určitě odsáď spodní nějakou základní tu lajnu. Tady budou asi nejhorší ty výřezy, zásuvky a voda vlastně. Ale jinak si myslím, že to bude jednodušší než obklad. Tak jo, tak pojďte asi lepit.
Tak ty body budou stačit, nebo? Budou. Drží to mnohem těžší materiál, tady to je opravdu lehoučký. Přitisknete, moc bych to tam úplně nedorvával, ať to tam, protože úplně ta zeď není rovná. No mm-hmm. A takhle vlastně bych udělal tenhle první šár. Ivane, krása, jde to samo. Z těch obkladů jsem tedy nadšenej, výsledek je vidět. Je to docela takový jednoduchý a primitivní. Ivan mi volal, že se mám dneska stavit, že už to má všechno hotový. Tak jsem zvědavý, jestli to je pravda. Dobrý den, Ivane. Dobrý den. Už v botech. To pak zametu, no, tak pojďte. Tak jako když jste mi volal, že to máte, tak tomu jsem teda popravdě nevěřil. Ale to teda smekám klobouk, fakt je to krásný. Byla to dřina, no? Ne, moc hezký. Škoda teda, že se živíte hlavou, no, jako z vás by byl výborný řemeslník. Pěkný. Tahle stěna se mi teda líbí hodně. Tady je s tou barvou, jak to vyniklo, ten benátský štuk. Tady koukám, taky uděláno. Tady to teda vám dávám jedničku, to se mi strašně líbí. Obrovská změna. Jdem na ty finance. Jdem. K jakým těm číslům, co jste dokázal ušetřit? Začnu elektrikářem, to je vlastně jediný řemeslník, který tady fyzicky byl a musel to udělat. Vy jste mu samozřejmě pomohl tím, že jste mu vysekal. Zase úspora nějaká, ale 7 000 prostě elektrikář. Potom jste teda nakupoval nějaký materiál. Ten tady mám za 34 000. Když to sečtu, takže vlastně vaše investice do téhle rekonstrukce byla elektrikář plus ten materiál 41 000. Já jsem na začátku říkal, že to vidím na nějakých 146 000, že by to mohla ta firma udělat takhle na klíč. Takže když to od sebe odečtu, tak se dostávám na vaší úsporu, co jste dokázal ušetřit, 105 000. Wow, to je dobrá částka. Jsem nevěděl, že tolik. Tak jako tak na to můžeme jít jezdit. No jasně, jdeme na to. Tak jdeme na to. S rekonstrukcí domu celkovou toho interiéru jsem spokojený. Vesměs můžu říct, že ze smutného domu se stal veselý dům. Myslím si, že babička z doby na mě byly hrdý a pyšný. Ivan mi dneska volal a já jsem teda z toho byl překvapený, že to stihnul. Za mě teda velice rychle. Má to vlastně teďka k nastěhování, takže mě velice překvapil a moc se mi to líbí. Pak až si tam sedne, tak řekne, jo, tak tady ty stěny jsem dělal já, tohle jsem maloval, tuhle podlahu jsem pokládal a až přijde návštěva, tak mu to ani nebudu věřit, ale vyřeší vlastně tím spoustu věcí.